Tak co? Zdravím u dnešního speciálního farmlogu. Na úvod bych vám chtěl všem popřát krásné prožití vánočních svátků. No a co bude obsahem dnešního videa? Jak už napovídá název, bude horolaně. Dneska si tu navodíme trošku letní atmosféry a vrátíme se do žní do roku 2015. When the beat drops out and the people gone, will you still be there for me, child? And when the lights go out and the morning come, will you still be there for me, child? No, mimochodem, já tady dneska rozmetám hnůj, měl by to být biohnůj. Dneska mi to tady nakládá Milan, v této věci to nakládal sám. To jenom k tomu, co dělám dneska, a vrátíme se zpátky k tématu. Vy, co jste sledujete moje videa díl, tak znáte Rolanu, víte, o co se jedná. Vy, kteří jste noví, nesledujete dlouho moje videa, tak se jedná o podnik, kde se pohybuju, nebo jsem se pohyboval v podstatě od malička, kde jsem byl takovým hlavním dvorním fotografem, kde i ty chlapy jsou vlastně z vesnice, kde pocházím, a okolních vesnic, který taky znám od malička, ty chlapy. No a všechny ty moje starší videa na mém kanále jsou právě o nich. No a pak v roce 2018 došlo ke změně majitele, s tím, že do roka se celá ta parta vlastně původních chlapů rozpadla. To jenom na úvod pro ty, co nevíte a neznáte Rolanu. No a já už jsem ve třetím farmlogu něco říkal o Rolaně úvodně, jak z JZDV Jelenina vlastně telepodnik vzniknul. No a ve žňovém farmlogu jsem zase mluvil o tom, jak jsme tam začali s doktorem jezdit jako brigádníci, a o mojí první fůře. No a dneškem bych na to právě chtěl navázat. When the beat drops out and the people go, you still be there for me, child. When the lights go out and the morning come, you still be there for me, child. When the beat drops out and the people go, you still be there for me, child. When the lights go out and the morning come, you still be there for me. Oh, dneska druhý den jsme vyjeli s Dušákem do Řepek. Vedle na poli tam sekali i kluci od nás taky pšenici nebo ječmen, teď už si nejsem jistý. No a s doktorem jsme měli připravený ty 160 a opavu. Já mám takový dojem, že doktor tam přišel až nějak 3 dny po mně, takže jsem nejdřív jezdil s tou jeho soupravou 160 jednička, modrá opava. Ta moje 160 byla ve fekálu. No a já když si vzpomenu, jak jsme byli bez zkušeností, že jo, člověk uměl hovno, byl ze všeho vyukanej, samý pičovinky, chlapi furt prdel, že jo, jak jinak, hlavně čambáro. No a vlastně v tom roce 2015 na žních sekali 3 kombajny, ty klasický rolaňácký, 280 a 91, vlastně 80-10 a 91-20. Jinak i v ostatní roky tam právě jezdili vždycky služby vypomáhat. Několik let tam jezdili kluci z Podhradský z Kutný hory, takže těch 5 kombajnů na žně
byl v Rolaně standard, letos teda tyhle ty tři naše, nebo ty Rolany. Jo. No a tady mám takovou ukázečku videa, jak jsem právě s lišákem vyjížděl na ty řepky z roku 2015. Každý ráno se, jo, klasicky připravovali kombajny. Jeden z nás, že jo, buď já nebo doktor, jsme vždycky jeli s vozničkou pro naftu. To byla taková dvoukubíková cisternička, s kterou člověk jel z toho střediska z Lejšovky, z dílny, na hlavní středisko na VKK. Natankovat naftu, tak aby si kluci mohli pak na dílně natankovat kombajny a všechno, co bylo potřeba, protože hlavní jako čerpačka byla na VKáčku, pak by zbytečně, že jo, tam přejížděli s kombajnama, takže to bylo takhle prostě zajetý. Jeden se tam takhle vypravil tankovat vplyt do naftu. No a ostatní kluci takhle jeli do výkupu, co si nechali naložit fůru z předešlýho večera, tak aby mohli ráno vyrazit. My jsme vždycky takhle dopoledne vlastně asistovali u chlapů, hlavně u kombajnérů. Dělala se prostě každodenní údržba před vyjetím na pole, prostě foukání, natankování, a člověk jim tam vždycky byl po ruce. Asistoval, že jo, jak jsme třeba, když jsme předělávali kombajn na řepku, prostě košek, když jsme vyměňovali. Vždycky se tam takhle byli, co bylo potřeba, jsme dělali, no. A s vozničkou pak se přijelo, tak se tam couvalo na určité místo v seníku. Taky nám tam třeba nešlo párkrát zasouvat. Jednou jsem přijel a nějak tam bylo medlo postavený a nešlo mi tam couvnout, tak jsem šel za čambárem, že jo, a on jo, za cigára, no tak mi tam couv, tak pak jsem to poslouchal dlouho, kde má ty cigára za vozničku, pak je dostal nakonec. Ale jak jsem říkal, jo, člověk uměl hovno a dělal furt píčoviny, chodil za chlapama kvůli každý prkotině. Chlapi si dobírali jak nás, no tak taky mezi sebou, prostě furt byla ta prdel, ale také i nás mladý, hlavně čambáru, prostě ten to byla jiná liga, ten jel bomby furt, ale ten jak k práci, tak mezi chlapama, tak na nás, ten prostě to byly hlášky, které jinej nevymyslí, to bylo furt něco. Ráno to začalo a prostě po celý den to byla jako prdel poslouchat, no. To člověk šel a už viděl, jak takhle šel naproti mě a už věděl, že prostě má něco připraveného. To vždycky člověk těšil, co to bude, a to vždycky se člověk nasmál, co on říkal. Samozřejmě někdy takhle nás za něco vymrdal, ale jinak v jádu prostě jakoby hodnej, že o tom vždycky pomohl. Tyhle hlášky to vždycky, to bylo s humorem všechno. Ale jak říkám, to se člověk vlastně těšil na to,
co zase on jakoby na mě nebo také na nás má vymyšlí, no. Ono stačilo, když jsme prostě jeli, jsme se vraceli na večer, na středisko, že jo, co jsme také dosekali. Také jsme se tam vždycky rovnali na takový seřadiště, kde jsme všichni parkovali a když jsem třeba už čambáro tam byl na dílně a já už jsem s tou 160 přijížděl, tak on už vyšel z té dílny a už takhle něco jsem viděl, jaké se tlemí něco, že tomu říká, že jo, a tak jsem se tam tak otočil, parkoval se a teď jsem viděl, jak on už tu svoji chůzí jde a už prostě bylo jasný, jak má něco připraveného, že jo, teďka vedle něj doktor šel, teď vidím, jak on už se, jak se doktor už tlemí, že jo, tak už jsem se těšil, co on to, škoda, že už si teďka jako nespomenu na vyloženě přímo hlášky, co on říkal, teďka z hlavy nevím určitou situaci, ale prostě to byly, tu člověku furt tekly slzy, no, když on vždycky něco říkal, mezi, to bylo na práci, na jídlo, mezi chlapama, to bylo furt něco, no, ten měl jako pak dobrý hlášky, to byla prdel. No, byly to časy, navíc na to člověk také vzpomíná. Šouneš se mi, no. Tak měl odsouvat zpátky k tomu mostku jako na pole, protože tam prostě vedle sebe by se nevešli, tam stěží s osobákem. Ani to ne. No a asi mu to nějak nešlo, asi k tomu mostku co mnou, nebo se bál, byly tam prostě ty hluboké příkopy, tak tam šel taky za čambárem, přišel, že jo, a začal couvat, takže si přizdvihne korbu, aby trošku viděl, no a začal zvedat, jestli neuvědomil, že u toho upala, jako jak zvedá, tak se mu zároveň mu to přečelo, no tak tak tam obily už bylo vysypaný, no tak to nějak prorazil, že jo, nebo to, tak přijel Vašek s medlem, schrbnul, že jo, a v pohodě a pak ještě ten samej den si čambáro na poli u svýho brantnera nějak otevřel čelo a zase vysypal to, tak jel Vašek po druhý a to měl takovej dobrý den, kde si také vysypal dvě kupičky. Já pak zase jednou na Progresu, že jo, to bylo středisko na Smržově, kam se vozilo z takový betonový haly v obilí, průjezd ze strany a ještě tam dovnitř byly takhle panely udělaný. Tam jedna a druhá strana, ty panely tam byly, aby se to asi pak mohlo také zahradit a dávat tam jako kupu v obilí, no a tak jsem taky jednou nějako, prostě jsem si nějako málo najel a s tím opavákem jsem si tam o ty panely o toho výjezdu jakoby také o to štrejk a zašprc, no a taky zrovna tam byl Vašek, ten tam vždycky přihrnoval, tak jsem za ním šel, takže to, jestli by mě jenom jsem se nebyl jistý, tak ať mě on rychlejc tam z toho vícové a výjede, jak jsem tam byl zašprclý a tak taky šel a tlemil se, hlavně že tam máš rády a píčoviny, nadjet si neumíš. No a nebo třeba na Bezděku, to je takový, nevím, 50 hektarový pole a tam jsou takový hrozný krpály, prostě kopce. Ono v Rolaně navíc polích jsou docela výživný kopečky. Tak tam taky, tam jsou hrozně velký krpály, tam je jeden takový velký až tak, že se tam kvůli tomu tenkrát udělal remízek v tom nejhorším místě, aby se to objíždělo, to bylo nějak hodně prudký a tak jsme tam lítali se 160kama. Teď jsem zdálky viděl, jak doktora se mu nějak nepovedlo podřadit nebo neodat kvalc, tak tam v tom nejhorším krpále splnou zůstal zaseklý, asi se mu nešlo tam prostě rozjet. Takovou dobu vždycky jsem viděl, zahulilo se, asi se mu to tam nějak nepovedlo. Ťapka, že ho tam na to zrovna koukal, jak se tam smál, jo, to pak hnedka věděli všichni, protože prostě tam v Rolaně všichni měli vysílačky, až na nás dva.
takže to furt, a už se mluvilo a furt hnedka. S těma vysílačkama to bylo právě dobrý, no, to se mi líbilo. To byla prdel. Furt na vysílačkách a furt to jelo. A na tom bezděku taky jsem tenkrát, taky v tom krpále nějako se mi nepovedlo podřadit, že jo, teďka zuby a už kvalt už byl venku, no tak taky jsem tam se zasek a pak jsem se tam rozjížděl. Takovýhle krto, ale do toho si člověk oskusil a pak už pro příště viděl. Takhle se to někdy nepovedlo. Jednou taky, jak jsem říkal, že jsme za chlapama chodili kvůli každý kramince, tak vždycky na dvoře, jak jsme vlastně vždycky večer přijeli na ten takovýto seřadiště, kde jsme se tam zároveň všichni nějak zaparkovali, tak nějaký z ty stroje prostě byly někdy zarovnaný a já jsem tam jenom taky nějak najel a byl jsem obrovnaný strojem, že jo. Za mnou zrovna zaparkoval nějak ťapka s kombajnem, který normálně parkoval na jiném místě a druhý den jsem nějak potřeboval vyjet, byl jsem obrovnaný a furt jsem tam chodil a vždycky jsem se ptal nebo to, jak to mám to a jestli mi tenhle neuhne, jestli mi on neuhne a jestli se mám tamhle couvnu nebo jak mám vyjet, furt prdelky, řeťaž jo, já potřebuji vyjet, ale já ti z prdele neuhnu a furt se tlevili, teďka tam se tam tak chodil a špekuloval, furt jsem tam koukal, jak to mám to, vždycky jsem se ptal, oni se furt tlemili jako vždycky. A ještě jak jsem jí do toho říkal, že nemám rád, když pak na mě koukaj. No a takhle pak vím, že všichni zašli dovnitř do dílny a já jsem říkal, jo, tak teďka honem jdu vyjet. Venku byl nějaký doktor a zrovna jsem mu to řekl, jenom že no tak já jdu teďka vyjet. Tak jsem se do toho traktoru, něco jsem natočil, tak jenom vidím úplně všichni venku, teď tam všichni vyšli vytlemený, takhle se tam seřadili, jak když koukají na divadlo prostě a ještě tou dobu tam byli, zrovna ten den tam byli servisáci z Agramu. Úplně všichni, já si říkal, ježiš ty vole, teďka to nás normálně se tam nějak couf a vymotal jsem se ven. V pohodě, jo, a oni, jak jsem viděl, tak zase zašli. A do toho, já nevím, do dvou minut, do minuty vylez břeťa, se do toho svýho magnumu a odjel tak, jak potřeboval. Teďka se kolegové prostřídali, mám tady Kuba, já už tady mám docela něco naházíno, zítra to doházím. No a jenom zpátky k rolaně. No a mi toho nebylo málo, tak jsem ještě tenkrát v tom 15. roce jako dělal do Bobrovy holky, nebo jakoby dcery, no. Jestli se koukáte od vás, tak zdravím. Takže to bylo o další důvod víc, proč si ze mě a z Bobra mohli takhle chlapi dělat prdel a dobírat si nás. No, Bobr bral to s humorem někdy, někdy to asi bral vážně, nevím. Vím, že třeba když jsem chtěl vozit traktoru nebo takový, tak to v žádném případě, to ne. Takže takhle to bylo, že jo. Ale jinak to asi bral v pohodě, no. Takhle to vlastně, vlastně Čambáro s Bobrem, ty jsou taky z jedné vesnice, hnedka z vedlejší, prostě kiláček vedle té mojí vesnice. Taky, že jo, znají se odmala. Většina těch chlapů prostě tam už jezdila za JZD a
takhle se znají s tou partou odmala. No a taky, že třeba jsem jel tenkrát s vozničkou plnou z nafty, tak jsem se tam u nich stavoval. To je jako za ní, to je kousíček pod střediskem, prostě nějakých 300 metrů. Tak jsem tam s vozničkou zajel, jen tak z prdele na čaj buchty, no pak jsem dojel na středisko, ten už to bobr hnedka věděl. Takovýhle kravinky. Asi jen tak půjdu podívat ven. Ať furt tady nesedím. No a taky jsme takhle s klukama. Ne, s klukama, jako s doktorem jsme často klukům převáželi lišty, že jo. Bylo to někdy třeba výhodnější. Tak se Zetorama jsme skočili jsme do nějaký 70ky. Oni tam měli ty 77ky hodně. A také jsme jim převáželi lišty. Hele, mám tady kontrolu, tak budeme asi pokračovat za chvilku. Na středisko s lištou nasazenou do takový panelce nahoru a tam se nevešel mezi takový sloup a plot s lištou, no. Tak tam chvilku zkoušel, no, jak jsem tam u toho byl a tak je vyslal na středisko, jak tam skočím pro traktůrek nějakej a dotáhnu mu vozík na lištu. Tak jsem vypálil na středisko, no, a tam jsem se potkal s Břeťou. Tam jsem dostal jebáka, co tam jako dělám, co tady pobíhám, že mám i tulišáka, že mě tam měl dosypat na určitý místě a takový. A já mu říkám, o co go, že jo. Ten ještě do toho, že prej doktor tamhle dole neodbočil nahoru na středisko, jel rovně, že jo. Tak je to říkal, on jde nějaká do prdele, neodbočil, asi lejdem, tady lítáte, jak nebylové. No tam doktor vlastně zapomněl odbočit a jel tam. A pak tam někde točil nejšovce, takovýho rybníka. Zapomněl prostě na odbočku, no. Taková komická situace, takový zmatek. No a pak jsme tam lištu schodili na vlek, že dotáhli jsme na dvou lišák, že jo, bez lišty. No a jak o tom vypráví, tak prostě rád na to vzpomínám, no. Jsou to hezký vzpomínky. Já jsem se prostě vždycky hrozně těšil. A ráno za ty rolany. Prostě hrozně moc. Na to dopoledne, že jo, jak člověk byl s chlapama. A u těch kombajnů, že jo, takhle s lišákem, s bobrem, se tam tohle toho motal u kombajnů. Ta nafta, že jo, pro vozničku, čambár vždycky do toho, ten přijel z výkupu a už šel a už zase jeli hlášky a to vždycky takhle jel a už zátupek a něco říkal. Já vždycky, jak jsem se, vždycky jsem na něm, tak na někoho se nějako obhajoval, nebo jsem něco kecovou, říkal jsem do mě, jo, vždycky hnedka, ale nekecej, ale hovno, vole, nebo tak, jo. Ono jsme
A jak já jsem si z čambára dělal prdel, tak musíš jít za sebe, jsem se takhle. Taková ta správná parta, jak to má být, jo. No. Tak čambára jsem taky znal. Od malá se pobíl. On je u hasičů taky. Ve vedlejší vesnici, já jsem u naší vesnice u hasičů. Tak taky tenkrát na Dužinkách. Tam byli venku, on pokuřoval, já jsem tam šel, něco jsem mu říkal a on tak jako on vždycky člověk ke mně, nebo tak jak vždycky se říkal, tak úplně přišel hrozně blízko, vždycky takhle vždycky se srandovně začal mluvit a byli už mě, že pěkně sereš, tam jako prdelo, jestli se tlemil, proč, co jsem to, on, že mě furt vykáš, že budeš tykat, vole, jo, ale to bylo, jak jsem mu pak od té doby tykal, tak takhle, no, říkám, co to, jsou to hezký vzpomínky, no. No, naložíme tady poslední rozmetadlo. No, už ten je tma. Takže tohle určitě není poslední takovýhle speciální farmvlog. Do budoucna vydám i další. Tohle by tady bylo takhle dneska všechno z tohohle dalšího vyprávění o Rolaně. Jak jsem to teda říkal na začátku, vy kteří to neznáte, tak můžete se podívat na starší videa na kanále, kde je spousta videí právě o tomhle všem. Já vám teda děkuji za sledování a za shlédnutí tohohle videa. Uvidíme se v dalším videu a takhle by to bylo ode mě dneska všechno. When the beat drops out and the people gone, we still be there, still be there.